Tak život je krásný. A víte, že je? No, když uvážíte, kolik mi je a v kolik jsem začínala, tak aj to po mně někdo udělal. Takovýhle kecání v 93, to asi málo kdo. Mám radost, že jste si na mě vzpomněli a že vám to můžu povědět, dokud ještě tu jsem. No a vážně to povídání s tím život je krásný, to bylo s Novým. Já jsem v té době byla u něho v angažmá jako herečka. Takže on rád dělal se svýma spoluhercema z divadla, to musím říct. A já jsem v téhle ty věci dělala přítelkyni od Lídy Bárový, protože tak vysoko jsem nebyla jako Lída, to je pochopitelný. A pak Nový, ten si vybíral samou Mandlovou a takovýhle, že jo? Samý jedničky, kde pak si vzít svoji kolegyni z divadla. No, akorát pak vzal Hanku Vítovou, to už jsem tam nebyla. Protože já mu odešla do komorního divadla. A než jsem tam šla, tak jsem se ho zeptala, jestli mě tam pustí. A on říkal, jděte si, Kabátová, jděte si. Ale když se vám to tam nepovede, tak se nevracejte. Když se vám to povede, tak máte u mě otevřené dveře. Mě hrozně naštvala, jsem si říkala, nikdy více, kdybych se měla přerazit. Tak už ne, pane řediteli, a je to velká škoda. Protože on byl báječný, nejenom ředitel, on byl jako partner. Vždycky upravil, připravený. Nikdy se nestalo, že kdyby na vás dejchnul česnek nebo něco takového, to nebylo. Za to korbelář, ten na mě dejchal třeba papriku, tomu to bylo fuk.